Jesus, díky za stovečku, učil jsem se od profíka, takže taky lížu líp jak 80% chlapů. Kámo! To, co jsem našel normálně u mámy pod postelí, já jsem si myslel, že to je takový ten mikrofon do PlayStation 3, jak tam můžeš zpívat, že jsi Han Solo v té Star Wars Dance hře. Já chci do Show Us. Čiže podíváme se na jedno rychlé video, protože Show Us vydali nějakou novou srandičku a pak bych šel na hororovku. O můj bože. Ok, to jste v pohodě, to jste v pohodě, ok, asi jo. Čau. Hej, se to už procházel, jenom abych věděl, jestli dostaneme ban, když tak oba. A poznáš středověk. Vojto, nelži, znám pár holek, co jejich dating game taky zachránili až vousy. Je, doneseli je, od vás. Dobře, nesikun, za stovečku, archfindejku. My keme, díky za dva darovaný, děkuju moc. Poslední den, využít sabit za 75 korun. Od novýho roku. Dobře, no. Mě to neuráží, ale OK. Čau, od nového roku 2024 naše studio budeme pronajímat, půjčovat lidem, kteří rádi fotí, natáčí, cokoliv tady budou chtít dělat, tak tady dělat můžou. Takže pokud máte někdo z vás zájem. Na Kiku by si jaké problémy nemal? No tak na Kiku budeš mít jinačí problémy, třeba jak za půl roku přesunout svou komunitu zpátky na Twitch, protože jim došly gamba money, nebo je přes nějaký regulace, zase někdo zažaloval za ukradený overlay a vlastně celou infrastrukturu, no. Tak nám stačí napsat na Instači a domluvíme se. Ten druhý konec asi taky na něco slouží. Ony ty holky, mimochodem, jakože trans cápci, dost možná koukají na tvůj stream vzhledem k poměru trans diváků na tvým streamu. A Frazio, můžeš, já chápu, že tě to fascinuje, ale já nemám žádný statistiky o trans komunitě na tadyhle tom streamu. Ne. Požádali jsme tři osoby, aby ženám přiřadili jejich hračky. Jejich hračky. Jo, jejich dating life zachránili vousy. Rozešli se Sojbojem a začali chodit s Gigachat vousáčem. No, jako... Se dozvěděl samozřejmě nový věc. Já se bojím jednoho dne, kdyby třeba Lukáš přišel s plnou vousem, to bych se asi... Já bych se ho regulérně bál. On vypadal prostě jak mafián. Asi jako takový ty začátkový, no. Uděl řešit zhled je tak v roce 2023, já ho vůbec ne, ale já ho řeším pozitivně, že jo? No a žádný extrém jako no. Jaký máš? Normálně, jako nasazovací penis, oboustranej, satisfér tady ty blbosti. Já si jako asi úplně na hračky nepotrpím, já jsem docela skromná, taková skromná, no. Což on vík, tam prostě, teď přijde hlavní vilen. Nejšilenější, já nejsem moc jako šílený. A proč se neptaj kluku, jaký mají hračky? Chat, proč? Pojďme konečně vyřešit. Tuhle tu obrovskou, když jsme u genderových nespravedlností, jako třeba, že holky prostě nemají plnou vous na to, aby zakryly podbradek. Pojďme vyřešit tuto absolutní nespravedlnost. Proč, když holky mají dildo, robertek, tak je to v pořádku, ale chlapi, když jediný, kdyby si vyloženě zmínil chlap, že máš flashlightku, tak je to obrovský red flag a každá holka z rande uteče, protože ti bude brát jako úchyla. Proč my si jenom můžeme honit péro a to je všechno? Když holka kdyby mi řekla na rande, jo, mám vibrátor, je takovejhle, já řeknu úplně v pohodě, tak snad se musí nějak uspokojit, ale já jako chlap? Chat, vyloženě tadyhle z toho mi přijde jako obrovská genderová nespravedlnost, pojďme normalizovat hračky pro chlapy. To je double standard jak prase. Když chceš platit 50-50 v restauraci, tak já chci mít flashlightku. Ne nějak, že bych je musel mlátit pičem nebo něco takhle, ale tak jako vibrátor nějaký takový klasický jsem použil. Jo, jednou jsem byl svázaný. Ale to jsem nepoužil já, ale... Já neudělám tu Vlk z Wall Street referenci. Já se ovládám v tomhle roce. Ne, nedělá nám to problém. Jenom s mámou. Dej kouky, mami. Ahoj, holčo. Ahoj. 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 Čau, hoj. Čau, jsme dali ten rekord? Dali, právě proto zvažuju tu flashlightku, že jo? Protože se teďko můžu rozšoupnout. Hail to the king, baby. Ne, říkám, jako i na oblečení, nebo tam, jestli to má napojit třeba barvu, ty věci, nebo takhle, ale... Ano, bylo to mít barevně slazený, podle vlasů.
Masážní vibrátor. Vypadá jak mikrofon. Kámo! To, co jsem našel normálně u mámy pod postelí. Já jsem si myslel, že to je takový ten mikrofon do PlayStation 3, jak tam můžeš zpívat, že jsi Han Solo v té Star Wars Dance hře. To není ono? Mám. Co to je? Co? Ježiši Krista. Viděl jsem to, použil jsem to. Do toho jsem, jak použil, jo. Sorry, já jsem ten typ člověka, který nikdy s holkou nepoužíval hračky. Vibrátor nějaký? Můžu to vyzkoušet, jako ne? Kromě vibračního kroužku na penis. A můj review je, stojí to úplně za ho... A její review byl ten stejný. Úplně stejný. Vyloženě mě to škrtilo ptáka a jí to nedělalo vůbec nic. Úplně... Bomba. Buka. Ale to je zkus. No jak si myslíš, že se jmenuje? Mikrofon. Ne, já si to nejsem úplně znala. Já taky nevím název. Jak bych to... Co se s tím Tak chceš kouřit. Ten druhý konec asi taky na něco slouží. Špatná velikost kroužku? Ne, mě to prostě reálně, ta velikost byla v pohodě, ale já nemám rád tyhle ty věci, že mám na péru, prostě já to mám radši volný průběh, hezky. Možná. Dobrá, co cosplay si neskoušel? Zkus roleplay. Představ si, my jsme třeba erpili strašně moc jsem erpil to, že já jsem já a ona je herečka zaplacená jistým Michalem z Mad Monku. A občas nám ji zavolal během toho, že to jako je ještě prostě, aby to podpořil to RP. To je takový srdcař ten Michal. Tak, to jsem typ. Fuj! Já jsem Matěj. Já jsem Ana. Ahoj, těším. Jo, mimochodem, boys, já už jsem paranoidní, co se týče show a s videí, protože oni nejenom, že mě samozřejmě znají a vidějí jako vždycky ty reakce, ale nechávají je, za což jim děkuju. Tak, ty slečny, které jsou ve videích, po každý, co Wartamer vydá video, kde je nějaká ta slečna highlightnutá její obličeje a je k ní nějaká hláška, i když to třeba sama řekla v tom videu, ona mi napíše na Instagram, jestli to Wartamer nemůže upravit, že to je problém a že si jí smějou ve škole, nebo že by mohla mít tohle a tohle sto. Jo, už se mi to stalo u 4 separátních show a s videí. A fakt jako u 4 a u 2 nebo u 3 to bylo, že vyloženě měla u sebe větu, kterou sama řekla v tom videu, jenom to nechtěla mít v náhledu. Takže trošku jako. No já to nebudu říkat. Každopádně to, takže já si musím hlídat, co říkám, jo? Protože to jsou reální slečny. Ono je vždycky jednoduchý na internetu nabít toho dojmu. Pohoda, to jsou nějaký šlajsky tady online, co mě to má co zajímat, mě nikdy nepotkám v životě, ale ty ženský to jsou reální slečny tady na videu chat. I reální muži, který mají kontakty a můžeš se jich dotknout. Kolik tě? 27. Pracuješ? Co děláš za práci? Všechno možné. Chtěla bych si rozjet svoji značku, fotím jako fotomodelka, mám OnlyFans. Máš OnlyFans? Mhm. Já udělám takovýhle proslov a hned ta první slečna mi to udělá tak těžký. No, byl to dobrý rán, Alkané. Každopádně tohle video trouvuju. To jsem se asi netrefil. To bylo něco pikantnější, ale tohle si koupil někdo, kdo bude mít bodycam třeba 5. Že to je taková jako klasická věc, víš co? A má tady někdo 5 nebo pod 5? To asi nevím. Tak kolik máš hraček? A myslím si, že teďka tam mám tak třeba okolo 20 hraček. Ty nemáš kuka? Co ti? Ona má ve sklepě doslova ten arzenál jako John Wick, chápeš? Ona tam prostě po každý přijde, že jde točit ty OnlyFans videa a takhle to rozbalí, má takhle odevře prostě ty stěny, ty kufry a tam to je, boom. Normálně, já ti říkám, ona když jde točit video a přemýšlí, jakou hračku použije, tak to vypadá takhle. Konečně je to tady. V dnešním videu vám ukážu ty nejlepší Season 6 Warzone loadouty. Takhle tam dropne. Jsi špatný, ale ne? Tak já ti to mám předat, takhle. Tak dík. Není za co vůbec. Anální kolík, tak to bych čekal, že bude na OnlyFans. Jasná, to jsem čekala! Je to chlupaté. Můžu být ocásek. Já bych to chtěla. Nějaká fretka tohle, ne? Ty
Cože, jaká studentka, jakýho oboru? Jakou školu, co chtěl říct? Já vůbec nechápu, proč tam tohleto dlouhý, ale jako... Jsem říkal Fredka, ne studentka, a já jsem absolutně, já jsem buď náhluchlej, nebo to mám furt potichu to video, nebo špatně artikulujou, nebo kombinace všeho. Co to nějak jako dráždí, ne? Nejlepší byl, kdyby to vzal do rukou a instinktivně k tomu hnedka prostě freudovsky čuchnul. Chápeš? Taví. Já jsem Aneta. Já jsem Matěj. Ahoj, těší mě. Co děláš do práce? Dělám na zákaznické péči a reklamacích pro jeden e-shop. Tak tam jste u zákazníci musíš furt... Já bych jí dal ten kulík. E-shop děláš. Erotik? Ano, růžový slon, nevím, jestli to něco říkalo. Aaaa, já jsem chtěl říct Smarty. Ale mají kancly hnedka vedle. To je jakože pet play. Pet play, to znamená, že si hraješ na zvířátko. Když si to aplikuješ, náš. Co předtím předchází, nebo co děláš třeba? Tak buď použiješ lubrikační gel na to fus. Ale jako nejdřív by tě měl ten druhý partner trošku sušit, aby se ti to dostalo. Nebo dropnout poprs. Jednou takhle s Radovanem v klub, já vlastně nechci říct ten příběh. Ta zrzavá je Vanessa. Ta zrzavá je Vanessa? Ne. Ta zrzavá je, jak si chat plnej honičů představuje Vanessu. A to je celý. Je to všechno. A ona toho využívá, aby všude získala free suby a točky. Děkuji. Poudl by si něco takovýho? Ne. Jakoby do zadku asi klidně, kdyby to ta holka chtěla, ale ne s tím. Počkej, jako mě? Jako mě? Kdyby se jí líbilo hrát si na zvířátka. Ta černá ruka je totál hnus. Jú, no sniffa, slečny s tetováním, jsem absolutně odrušen. To si určitě ne. Co to k***a je? Kamo, to vypadá jak něco, co bych našel v celý včerejší hře v Rektu, to vypadá jak nějaká Lovecraftova, to vypadá vyloženě, jak nějaký prastarý z Bloodborne. Bych se toho bál, že se mi tam skřípne klid. Tohle mi reálně přijde takhle. Já chápu třeba flashlightka, že může reálně působit aspoň trošku jako na tohle. Tohleto si nedokážu představit, že by reálně se vyrovnalo mimo jazyku. Ani zdaleka. Tohle musí být tak daleko od reálného vylízání, že to vlastně bych si říkal, že to za to vůbec stojí. Ale pojďme si poslechnout review expertů. To je všechno. Ano. Tam máte klíč, co to je, na co to je. Já jsem pěkně mimo, já jsem jako lesba, vůbec nevím, co to je. Koupíme si to. Učíte nám to. To vůbec netuším. To je ten item, co dropuje z Orfana. Vím, co to dělá, jakoby. To je ten umbilical cord. No tak dáváš to do rozkroku. No ale nemusí, jako když... To vypadá jak ty slaný šneci, co byla čelá babička k Vánocům. Mňam, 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 to jsou kalorie, ale mám je rád. Budeš si s tím povídat. A Frazio, prosím tě, mohla by si vždycky ten vtip s tím věkem přesunout ze 14 na 15, ať nepřijdeš o svůj Twitch účet a já to třeba někdy můžu přečíst? To jde úplně ne, tak když někomu chybí ten ústní jako fyzický blízký kontakt. To je kočičí jazyček. Ahoj Vojto, okay, tady máš něco okay, málo za ty hodiny zábavy, které pro nás děláš. Děkuji ti, bratře, děkuji. Já jsem se rozhodl, že nebudu přerušovat tady z ty alerty, Hajze to dělá, vychází mu to skvěle, já se vracím ke svému 2018, já. No, tak to bude asi, jakže... Anička. Tak pojď, Aničko, asi to přiřadíme Aničce. Od 1 do 10, kolik tomu dáváš? Tak 10, jinak bych to nedodal. Jo? Ale když je to líp než 90% chlapů. A holek? 80%. Já nevěřím. Já nevěřím. Já nevěřím. Pojď sem teď, jsi takovou kecahám, Zedo, pojď. Použila se zpátky, ne? Já myslím, že všechny hračky můžeš použít. Na nějakou můžeš to použít. Jako na okoření. Na okoření. Takže partner je spokojený s tvojima hračkama? Já nemám partner. Nemáš partner? Ne. To nahrazuje prostě ústa a jazyk. No, jako nahrazuje, no. Strkáš se to mezi nohy, mezi všechno. A můžu ti to třeba tobě dát taky. Ne, taky? Nechci. Zezadu. Já chci do show us.
Objednej si všechno, co se objevilo v tom videu a dropni vlastní recenzi. Já bych to udělal s Hajzetem. Jakoby já, Hajzet, jsme v Liberci, je tady sex shop, má rozvoz z Voltu mimochodem, tady Erotic City má normální rozvoz z Voltu a oba se díváme na tyhle show z videa. Já si myslím, že jsme měli udělat s Hajzetem normálně haul tadyhle z těch věcí. Blbý je, že já se bojím, že kdybych mu napsal, tak on mi řekne, že půlku těch věcí už má doma. Máš radši vnější nebo vnitřní orgasmus? Jenom klitorálu. Ten druhý jsem bohužel nikdy nevěděl. No tak vidí, no ano. A to je v pořádku. Je to Anička. Takže je to moje. Jo. To je v pořádku, jako prostě no. To je jako, ty vole, tohle s tomu se musíš přizpůsobit, no. Ty vole, jakoby, normálně bys nevěřil, že některý kluci se můžou posrat z toho, když partnerka není schopná mít vnitřní orgasmus. Oni prostě, je moje péro snad v nepořádku, má tím to do tebe málo a ne to. A ve skutečnosti se stačí prostě věnovat klitu a je to hotový. Womanizer. To jsem já. To vidíš. Až na to, že vůbec. Mrkni na tenhle klip. Učil jsem se od profika, takže... Je to topka. Bez toho, aby mi holka vylízala prdel, já už se ani neudělám. Je... OK, já ten haul ruším, vole, on prostě to review dropne, on to review dropne jako prostě hned. Počkej, ale proč mi to přijde, že to je něco, co vyloženě neříká Hajzet, ale jenom parafrázuje něco, co řekl, vole, Senju nebo někdo na Discordu, nebo Hauker. No, vidím nějakou fialovou. Jesus, díky za stovečku, učil jsem se od profíka, takže taky lížu líp jak 80% chlapů. Klasické. Ale jako je to pravda, jako je to pravda, no. Jako je to pravda, hodně chlapů se prostě bojí zašpinit, já ti říkám, ty vole, pokud prostě nemáš od ženského sosu celý obličej, jak to děláš špatně? Tu věc. Jaký ty člověk asi to má doma? Někdo, kdo to má rád, já nevím, pusou, protože jestli jsem to hodl dobře, tak to má drážit venek, ne vnitřek. A kdo je citlivý hodně na ten klitoris. Podle mě to nebude úplně dobrá věc, ale strč si do toho ruku. No. A jak to vlastně tam dáš, jako to si musíš napnout, jako... Napumpovat nejdřív. Jsem moc konkrétní, co? Ale jako všichni si třeba tejto si všichni vychvalujou. Ahoj. Ahoj, já jsem Lucka. Těším, já jsem Matěj. Ahoj. Jak se těšíš na Vánoce? Jo, já se těším. Jo. Jak začíná prostě běžná konverzace, jak se těšíš na Vánoce předtím, než dropne. Prostě dropne tu otázku. Takže a co tvůj klid, jak to jde? Womanizer je to, píše v chatu slečna Lucie. Čili já se nemyslím, že to je opravdu vážená. Na internetu si nikdy nemůžeme být jistý. Nějaký dárky. Nějaký hračky. Nějaký hračky, právě. Máš čítala? Nemám. Nemáš, takže by se hodil nějaký hračky. Hodil by se, no. Můžeš tady našem posluchačům říct ty dárek, co by si třeba pod stromy. Nějakou novou hračku, nebo toho přítele ideálně. To my víme, ale jako jakou? Nějakou pořádnou, tohle je docela malinký. Co ti jebe? Už bych povýšila. Jak je tvoje nejoblíbenější roční období? Můžu potvrdit, Womanizer 10 z 10, ha? Léto. Jsme zase posrali, tam to fouká. Takže já dělám předám. A děkuji. Tak děkujeme, ale už si to dneska večer. Womanizer je jediná věc, která kompletně nahradí muže. Ty vole, tady je si to péro, ale ono to ani nevypadá jako péro, to vypadá stejně jak ten objekt, který je na prvním, ten první. Tohle vyloženě nevypadá jako péro, to vypadá prostě jako růžová hadice. To ani nemá žádný jako ten tvar, který by nevyhovoval Twitchi. Womanizer, myslíš piči fuk? Co? Já jsem furt nepochopil, jak to funguje. Jediný konc na Womanizeru je, že se uděláš moc rychle. No tak to mě strašně vadí. Já to doslova jdu najít. Womanizer. Do minuty na vrcholu. Aha. Womanizer je unikátní stimulátor klitorisu, který má za úkol jediné. Ženský orgasmus. Ženy při jeho použití cítí mimořádně intenzivní pocity slasti a velké uspokojení v neuvěřitelně krátké době. Pokud na vás tradiční metody nefungují, Womanizer je pro vás. Blázne.
Jeho provedení je velmi diskrétní, přináší silné i několikanásobné orgazmy. Tak to je v prdeli, vole. Jakoby, to je prostě, to jsme automaticky prostě prohráli my jako muži. To jsme instantně prohráli, to v tu chvíli, to je stejný jako flashlightka pro nás, taky neodmlouvá, nemá krámy a jediný co, taky občas musíš umýt, že jo. Teda jakoby, taková je teorie, že jo. S womanizerem dosahují orgazmu i ženy, které do té doby měly s jeho dosažením potíže, nebo ji nedosahovaly vůbec. A tohle je crazy. Protože jako prostě, jasně, optimálně, stačí to vylejt, než to stvrdne. Čet! Já nechci začínat rok 2024 takhle. A jakoby víš co, jsou fakt jako ženský, který, jako to, že máš třeba jako slečnu, která prostě a jednoduše se udělá jenom vnější stimulací, to je v pohodě, těch je fakt hodně, jako procentuálně. Ale taky jako prostě máš dost ženských, který mají celkově jako problém, když to oni nejsou jako chlapi, no. Takže tohle je zajímavý, tohle tvrzení, to poslední. Nabitý senzačními funkcemi, díky kterým si nový mimořádný orgasmus užijete naplno. Průlomový pro... OK. A jak to funguje? Patentovaná technologie Pleasure Air se zaměřuje na klitoris. OK. Zajišťuje stimulaci klitorisu s pomocí pulzujících tlakových vln. Kamo, děláš si piču? Takhle popisujou doslova Big Fucking Gun v Doom Eternal. Ještě, že jsem teplej. Chlape, tohle je raketová věda. To je. Womanizer zcela obklopí klitoris, zlehka jej nasaje a pak jej bezdotykově stimuluje. Děláš si prdel. To zní absolutně skvěle. Co ti jebe? Ne, hormonální antikoncepce a womanizer zničil celou generaci žen. Jakoby je to starý, to děsivý, no. Říkám ti, že womanizer je to... Jakoby mě by zajímalo, kde se prostě tohle reálně zastaví. Já se bojím, že se zítra probudím a zjistím, že ženský můžou volit a řídit. Tohle je šílený. Ta prdel pozná středověk. Říkám ti, že womanizer je top. Mám lelo Sona 2 a byl to nejlepší kauf mého života. S chlapem jsem nikdy orgáč neměla. Pí posad. To je blbý, no. To je blbý. To by mě mrzelo. Já to ochladím. Fuj! To by mě mrzelo. Se píše Viktor. Můžeš zbytek toho videa projet na dvojnásobnou rychlost? Už třikrát jsem byl dehonestován svou ženou. Evžu, dej mu to sežrat pořádně, normálně. Nevžu, abych to viděl skoro až na nějaký haul, jestli se bude takhle chovat. Ještě jeden prostě důmíček nebo Alan Wake místo výročí nebo halloweenský party, abych to viděl na nějaký haul novýho womanizeru. Zlehka ji nasaje a bezdotykově stimuluje. Intenzitu tlakových vln pohodlně nastavíte pomocí tlačítek. Ty vole, to je crazy. Magnetický kryt, ideální společník na cesty. Ty vole, to řešili ve Fight Clubu. Magická prémiová verze. What? Hail to the king, baby. Premium je kombinace nových technologií, OK. Smart Silence a Autopilot. What? Kdo byl, to je mimochodem autor článku, Samuel Černý. Čet, on je doslova já, on má dva monitory, hraju hry, nebo chodím s kamarádem na stěnu. On doslova vypadá jak můj bratr, on vypadá jak můj bratr! Tak takhle vydělává na nájem. Ta prdel pozná středověk. Ahoj Vojto, minul si můj rezup, jinak všechno nejlepší do nového roku. Děkuju Anthony za dvě kilča, děkuju. No tak aspoň jsme se něco málo dozvěděli. Já nebudu tady dostu další čas ukazovat, protože je tam jako růžová velká věc, já se bojím prostě trošku Twitche, takže... Je to vibrátor s výstupkem na klitoris, kdyby vás to zajímalo. No, penis. Takový prostě klasický. Klasika, vibrátor prostě. Pohyblivý. Hail to the king, baby. Jestli s tím víš soupeřit? 100%, ale co je kurva tady tohleto? Tam je taková ta notička, to pouští jako hudbu. To přijde, hey, hey, hey. Fra, já si myslím, že prostě drží saxofon. Do rytmu, že? Jo, ale to jde. No, tak teď to má nějaký člověk, který má určitě rád
vnější i vnitřní. A k čemu je tohle? Ten metritorus. Ty se prostě nějak pojď sem, prosím. Já to če, vy kokoť mě neposloucháte, já to nebudu ukazovat, dokud tam bude to péro. Jsem s ním celý život, víš? Já vím, a to je dobře, já jsem taky pozitivní, já jsem Matěj. Čau, já jsem Nelly. Ahoj, těším mě. Ahoj. No a teda, co je ta nota? To je hudba. Nota, no čověče, tak to podívej se, tak to zapneš. Nebo s tím nemůžeš, to není tvoje, víš? No to jsem nepoužívala, ale já neposlouchám hudbu to. A jde tam dát hudba? Že třeba jakoby, jde tam dát hudba, že ten vršek toho péra totiž on se takhle točí. On jako, on prostě jezdí, on dělá pohyby. Myslíš, že by tam prostě šlo dát přes Bluetooth nějakou hudbu? Že třeba reálně by šlo... Hell. Napojíš to, zmáčkneš notičku, zasuneš. Chápeš? Ne. Počkej, tam je furt to péro, moment. A mě jde do zadku bez hudby, jo? Já to ochladím. Tak děkujeme. Děkuji. Tak, teď dostane posečná svůj penis. A děkuji. Dobrý, už můžeme jít dál, že tady jsou bezpečné věci. Nejte, díky za novýho, děkuji. Flash Gordon, dík za 5 měsíců. Ha. Ano, chat, včera 3000 lidí subnuli, aby se mohli dívat na mě, jak... Dělám simulaci toho, jo, kdybych to měl vagínu, baby. Na Doom Eternal soundtrack. Hail to the king, baby. Takhle. Ono, já teď budu znít jako úplně nejvíc vzdáleně od chlapa, co můžu. Ale stejně to řeknu. Protože já jsem si docela jistý, že se spoustou tadyhle z těch hraček se uděláš prostě rychlejš. A bez větší námahy, než prostě s chlapem. Stejně, jako já se líp udělám, když pravdě a rychlejš. A prostě celkově pohodlnějš, když si prostě vyhoníš péro, pustíš si porno. Kurva do prdele, kdyby si skoupil nějaký ty chlapský hračky. Akorát, že v tomto prostě jako není, že jo. Takové mrdání prostě není o tom, kdo se kurva jak jako udělá. To je o tom celistvým zážitku. Co je před, co je potom a to, že tam je ta druhá. Ideálně samozřejmě jako dýchající lidská bytost, že jo. To o tomhle s tom propojení. To, že se oba dva udělají, je super, ale není to vlastně jako, není vždycky to je úplně nutný. Výborně, tak to se chytám teďka už. Oh, já vím, co... No, jasný, že jo. To je super, ale. To je nejlepší to věc na svět. Do to. Ne, fakt. Mackenzie, za 5, darovaný, děkuju ti. Až to budu dělat při práci. Až budem jezdit, aspoň budu moct řídit jednou rukou. Jo. Kde? No, slečně jsem to tady jednou... to píšou přímo na webu. Zajímavá je funkce synchronizace hudby s vibracemi a to včetně vašeho playlistu s možností propojení se Spotify. Ok, chat. Já miluju 21. století. Doslova Borka. Borka může mít v piči Dannyho Kerryho pneuma. To je super, ty vole. Já bych fakt zajímalo, jaký by to bylo udělat se do Tool. Já to znám jenom z Gramce. Aplikoval, když jsme šli do kina. Jak to bylo? Dobrý, já jsem se smál. A ona nepřišla, protože skolabovala. Haha, to je fakt sranda. Tak ahoj, řekni mi ty, co děláš za práci. Učitel. Já máš partnera nebo partnerku? Nemám. Nemáš? To je super pro mě. Ty skoro až rodinný podnik. Účetní. Vole. Kdy naposledy jsi tohle použila? 2 týdny zpátky. 2 týdny zpátky. Sama? Sama. Kolik máš ročník? Tak kolem 30-40. Tak prostě hned během roku to vystřídat. Jo. Jak bys to jako třeba rating nějaké hodnoty? No se s tím osázkem. 7. 7. Taky s přítelem dáváte na veřejnost? Jo? Co dělá hodně, že jo? Jo. No, já jsem to říkal, kino. No tak jo, tak já to předám. Pozdravuji přítela, děkuji.
Teda nevím, jakoby ty vole, když to sbíráš jako koníček, vole, tak prostě taky chceš experimentovat, vole, já mám taky teďko asi 130 nebo 140 vinylů, a co jako? Hail to the king, baby. Někomu to může přijít excesivní, a co jako, če? Taky. Ale ti dávám na zvednou ruku, kdo byl trefen. Dobře. Jesus, ne. Jesus. Jelo. Jina nás, holky se to lidé, jak to máme. Úplně mimo to. Já jsem si to myslel, když jsem to dostal jako poslední do ruky. Jo, takhle, pozvává. Ještě nejsou Vánoce, jsou. Takže Ježíšek musí něco většího navíc ještě, dobře. Tak Lucí, teď nám řekni teda opravdy, jak se to jmenuje. To klasický Robert, tak přesně. Če, tam je zase ten penis, já to nechci ukazovat, já se bojím Twitche. Pouze nejvyšší. Já se hrozně zeptám, čím bys to upgradeoval, když máš ty Vánoce. Počká, on to vlastně, když to drží takhle, není tam close-up, není, to ani není poznat, co to je. Tak nějaký větší a širší. Já, tohle video, kdyby náhodou se dívali Twitch admini, tohle video se jmenuje Star Wars Blastery a všechny tyhle slečny jsou faninky Star Wars. Oni se sakramensky milují Star Wars. Ještě větší a širší. Tohle co z druhé strany by bylo fajn. No a... Má zakňatel v ruce. Já zhodnocení tady tohle toho produktu. Je to tak pětka. Jako chlapa to nenahradí. Let's go, baby, let's go! Vstupuju do roku 2024 s nepatrnou nadějí. Tak bezbe jsme trefili. Jo. Já jsem se rozvedla a právě jsem se scházela s jedním kamarádem, s kterým jsme tak jako byli přátelé i s výhodou později. A on mi tohleto právě doporučil na uvolnění. Takže když jsem šla k rozvodu, tak mi říkal, tak použij humanizér a pak je to prvé k rozvodu. Takže fakt jako... On humorem zakrýval to, že mu strašně chybí. Ale dobrý joke každopádně. Důležité je si držet nadhled. To je dobrý. Tebe jsem vůbec netrefil, no. Co mi k tomu řekneš? Tohle je prosím tě kapesní womanizer. Je to maličkatý. Až to do kabelky. A stačí ti to, nebo... Co to je? Je to nějaká... Já mám teď chuť něco říct, stačí. Ale já se strašně bojím, že prostě jakoby já bych zase řekl něco, na co bych nebyl pyšnej. Mě to, protože já mám vnější orgasmus, takže mě stačí dráždění po štěváčku, což s tím... Tohle slovo je rozhodně o rozhorší než Pulina. Vojta, když ukáže návštěvě, co koupil za Volt kredity. Teď doslova ta scéna z Boys, jak tam je Rusá, jak tam jsou Rusáci a Kimiko je začne zabíjet dildem. Poplius, dík za stovečku, děkuju ti. Si nastavím tam kam. Já znám jenom poštěváka Peta. Je to val, anebo je to pomalý, podle toho, jak já chci. Jak chceš, jak to chceš prostě užít. Ano, kamarád řekl při sexu s jeho přítelkyní, že se mu líbí její poštěvá. A to je těžký, vole, ten dirty talk během sexu pro mě třeba je strašlivě dobrý, ale ty vole, ten balans mezi zrušením a cringem je asi tak tenkej, jako mezi mluvením o mrdání tady na Twitchi a mezi tím, aby si nedostal ban. Díka nebo drsnost. Tak já ti děkuju. Tak, jdeš. Tak jako nepoužívám to sama, používám to s přítelem, když jako chci stimulaci a normálně u sexu, kdy dochází k tomu aktu, tak se třeba drážním do toho. Mm-hmm. Je to dobrý i na masáž třeba? Já přemýšlím, co bych dělal. Kdybych jako prostě měl přítelkyni, teď s ní mrdám a tohle, a ona někde prostě po několika ty vole souložích přijde s tím, že chce něco takovýhleho a že se chce sama dodělávat během prostě toho, co jí jako jebeš. Mě by zajímalo, jestli by se to fakt jako dotklo nějakým způsobem mýho jako mužského ega. Nebo jestli bych s tím byl v... Já upřímně nevím, já vůbec nevím, jak jsem nikdy nebyl v té situaci, jak si to nedokážu, jako si to fakt nedokážu představit. Fakt nevím. Ale myslím si, že by to asi bylo jenom o komunikaci a vlastně, tyve, já snad i si říkám, že možná, tyve, jestli jsem to jednou jako nějakým způsobem, tyvoje, jako neotvíral jako cestu nebo nenabízel pro vlastně jako větší prožitek, protože já si to užívám vždycky, ale jako víš, jo, tam prostě jsou partnerky, který mají tohle.
Ne, ono to je vydezinfikované. Dotklo by se to každého, koho nevzrušuje cuckolding? Ty vole, brácho, já si myslím, že fakt jakoby prostě je velký rozdíl mezi tím, když tvoje partnerka transparentně ti řekne, že by si líp mrdání užila, třeba ty vole, s tím, že tam ještě bude mít vibrátor a mezi tím, že ti bude tvojí holku nakládat černoch, vole, jsi kokot, nebo soused, vole, ty se na to budeš dělat honící péro, tak jsi dement? Co to má s tím, co společného, vole? To je taková kokotina, ty vole, ty žárlíš na vole kus silikonu s baterkama? V tu chvíli. Chápeš mě? To je prostě úplně retardovaný názor. To je prostě jako kdybych já řekl, ty vole, to je prostě, já nevím, jako prostě bych řekl, hele, já mám vyzkoušený, že fakt jako na mě funguje, vole, kroužek na penis, fakt si to užívám, můžeme s ním. Ona řekne, toto teda ne, to teda ne, já jsem puritánka zásadně bez hraček, vole. Holka, co tady máš? Tak jako super, no, ale jako... Takže funguje, líbí rating, jako hodnocení. 7 z 10. A používá se fakt jenom tohle, jo, tohle tam jakoby, v tom je baterka. A to je fakt... Ega se nedotkal, ale zvuk Womanizeru mě fakt srál. Co to je? Slyšno? Tak jo, taky. Já se tě začínám bát. On dá z The Foxe, jakoby, víš co? Mrs. Fox, dobrý. Takže přítel má rád lišky. Proč mi to kurva dělá? Já jsem vyloženě měl abstiák! Já jsem fakt měl abstiák jak blázen. A oni mě musí triggernout 1. ledna 2020. Sonna koto yori, oniichan to oneichan to ofuro ni hairitai. Boku, tanoshimi ni shite tan da. Itte oku kedo. Do píči, kde jsem si to se... Fuha, blázinku. Ne, nemá rád lišky moc asi, nebo jako normálně, jako každý. On je rád liškou? Ne. Čemu ten ocásek? Jakož, nebo takhle, jakoby, to je přímo při tom aktu, tam máš ten ocásek. Jo, ocásek. To je to, co prostě jeho zrušuješ, jo. A jako štěkáš u toho? Ne. Ale jako... To je skvělá konverzace. Takže to je seriózní. Jo. Takže to... Já pokaždý, co ty vole srší tohle, tak vidím tenhle hajzetův emote. A na tom hajzet, na tomhle s tom emotikonu vidíš ten obrovský glow up toho hajzeta. Podívej se, takhle vypadal hajzet před já nevím rokem. Ty vole. Já bych si vedle něj nesedl v autobuse. Teď, kdyby mi zavolal, pravděpodobně ho přijedu vojet. Používá to tobě, jako jo. Aplikuje to tobě. Aplikuje to mě. Aplikuješ to i sobě? Já sama? Ne. Ne, ne, ty, on. Ne. Ne? Ne. Bohu. Takže ne. Jo, díky bohu, no. Tak to asi všechno, nic víc ne, to děkuju. Ty vole, já reálně ten ocásek, to by pro mě bylo jako... Fuck jako ne, ty fuck jako ne. No, já netko, ty bys pamatuju. Takže lízačky, jo. Já nemám přítele. A mám ráda... To je zajímavé. Orální sex. A tady u toho je výhoda v tom, že ty sama si to prostě nenastavíš tam, kam to prostě potřebuješ. Když to víš, tělí, že kluk třeba, nebo nevím, vás asi ne, ale... To mě určitě. Když kluk líže holku, tak z velké části se stává, že neví, kde přesně. Kamo, já prostě tomu len nevěřím. Já chci ty kluky vidět. Já tomu furt nevěřím, já tomu prostě furt nevěřím, že v roce 2023 a já nevím, co ty lidi dělají u toho mrdání, to jako spolu nemluvěj? Jako, já tomu nevěřím, to se stane u prvního, druhého a pak mu to prostě řekneš. Já nevím, jestli jako prostě reálně opravdu ty lidi a jejich mrdání, ty vole, funguje tak, že se vždycky zlezou do postele, pak je 20 minut nějakýho trapošení, a pak si nic neřeknou a prostě se jdou dívat na Game of Thrones.
A takhle znova každý víkend. Já fakt nevím. Já opravdu si nedokážu představit, jak můžeš prostě jako kluk nenajít ty vole klitor... Já tomu prostě nerozumím. Já tomu nerozumím. Ale... To musí ta holka říct třeba. Ale ona se stydí, ona to neřekne. Už to vypnu. Aha. Hail to the king, baby. Aha. Mhm. Aha. No, tak. Takže vlastně jako ty tady máš slečnu, která má obrovský dilema. Promluvit na svýho kluka, nechat se lízat hračkou. OK, v pořádku. Ale aspoň mám odpověď. Prostě mě to nebolí. Skáči vám to do řeči. Tak no, třeba poprvé víš co, mnohdy nevíkám přesně, ale tady prostě vezmiš se máš, tady to je, prostě tady to napnu. A je to super. Pojď za mnou, prosím. Jak bys to bylo? Nevím, no. Tu hračku. Asi tak pět, protože já... Nevím, no, prostě lidi jenom nemrdají vůbec. Ty vole, bacha, aby nepřišel Lukáš, nebo... Ty vole, ty vole, tohle neříkej, nebo přijde Lukáš. A reálně, mi zítra bude volat a... Tak debile, jsem se díval prostě na to reálně. Díval jsem se u Wartamera, na zase jako na co se zdíval. A jsem si jistý, že vaše generace je poslední, co si ještě zamrdá, pak vymřeme. Pak je to prostě konec. Civilizační imploze prostě. To, že vy dementi do 30 si myslíte, že ženský do 35, že mají čas na kariéru a pak teprve jedno dítě, ty vole, na jednu domácnost a to je všechno. Jako dobře, no. Já samozřejmě tady už nebudu, ale vy si to pěkně vyžerte, protože mě by zajímalo, kdo bude vydělávat na vaše důchody, ne? To jako, to si pak přidáněte hodně inženýrů z Afriky a prostě Luky, ne! Luky, prosím, ne! Neumím mít vnitřní orgasmus, ale mám jednější, takže mě to vlastně nedá skoro nic. To... Takže prostě líbí se ti to, vzrušuje tě to? Je to příjemný, ale... Příjemný, ale ne... neuděláš se. OK. No a jaký použili... to s nějakým klukem nebo sama? Tak. Ne, použili jsme to s kamarádem, když se pekla bábovku. Já to opravuju, ona fakt zní jak Vanessa, máte pravdu. Hele, ale jakoby víš co? Já si myslím, že prostě je spousta způsobů, jak si obzvláštní třeba rodinný pečení, cukroví. To je jeden z nich, mně se docela líbí. Oni mě ovládali při pečení bábovky. No. Já zažil sex před 5 lety, takže oni mě ovládali při pečení bábovky. To je prostě, ty vole, vibrátor, který dáš do ženský a potom tancuj, loutko, tancuj, hahaha, hovno. Hej, tohle bych chtěl, kde to se ženu. Představ si, dáš to do typky? A pak nacvakáš na ovladači, ať jde uklidit. To je něco jako retetují, kdyby... Já nechci zajít tak daleko s tím vtipem. No to bylo jakže... Jak tu je ten Stan syndrom. Ty vole, ta kuchyň musela být úplně na sračku, já bych to nechtěl uklízet. Nevím, no mě třeba řekla ex, co se jí nelíbí hned, i když to bylo jen o tom, že jí vadí, že si při orálu hraju hry na mobilu. Klasické. Kverto Slave, díky za kile, Brownim, díky za stovečku. Já jí při orálu vždycky vykloubím čelist, že už pak nemůže mluvit. Co? Jo, aha, mě to teprve teď došlo. Kverto Slave, díky za stovečku, já zažil sex před 5 lety, takže pokud by ten klitoris nebyl v ledničce, tak ho nenajdu. Co? Ale... Víš, že on bývá furt na stejném místě. Jakože ta anatomie se většinou moc nemění, že jakoby... Na jakým místě? Hmm. No tak uvidej. Do toho kina s tebou třeba bych šla. Na jaký... Nějaké obchodňáku. Obchodňáku? Jako při nakupování. Nakupuješ na večeři, tak si to tam hodíš a... Je to sranda, vole. Tak děkuju. Děkuji. Ty pičo, vole, to je Vanessa, no. To je prostě Vanessa. To je ta holka, co ti navrhne jen tak. Jo, můžeme jít do kina, ale budeš mě ovládat během toho. Takže jednou rukou saháš do popcornu, druhý den, ty vole, ta druhou rukou, když Tom Cruise zrovna skáče z vagónu, tak jí tam hodíš max a ona tam skáče a máš 4DX, ty vole, když si platil jenom za 2D. Tomu se říká cinkačka, vole. Mě zajímalo, jestli jaký je trik v Cinema City znaj. Chci muset zeptat. Velká. Mě taky ex řekla, co se jí nelíbí. No a proto je to už ex ever. No jistě, no jistě. Zatím se někdo flexuje.
Tady protože se trefil jenom u jedné sešny ze šesti. Jakože nikdy jsem neviděla tolik hraček sexuálních pohromadě. Tím myslím holky teda. No a já si myslím, že to je přesně to, že nemůžeme soudit podle toho, jak to vypadá ta hračka. Já říkala, že to je povrchní, ale jako strašně dobrý, jako dobrý. Jaká hračka vás nejvíc překvapila? Furík. No furík, no. Ten ocásek. Jenom mě šokovalo, že se ta hračka používá i na to pet play. No i Míša mě překvapila, jsem taky myslela, že něco jako experimentální. A tak tady to je experimentální, když si to vezmeš do DMka. Tou hračku by si platil do domů, jako mám vyvrdování. Já mám rád experimentální hudbu. Já rád experimentuju v DMku. Jo, taky. Vole, ale v DMku jsou furt holky, já když tam chodím pro vlhčený ubrousky, ty vole, nebo pro ginger shoty. Já teď budu muset přemýšlet nad tím, kolik těch holek je v DMku, protože je zrovna někdo ovládá. Ty pičo. Tohle je planeta zombie. Úplně to stejný. Jo. Topkek video, topkek video. Tohle to byl banger. To jsem si velice užil. Tohle to bylo super. Šlajska od Sibiřana. Zbytečné video. Děláš si prdel. Tady je někdo uražen už jenom tím, že ty hračky existují. Ojojoj, tady někdo je triggered, ne že to má jeho holka v posteli, ale že to vůbec existuje pro další ženy. Fuj. Ty vole, no jo. Dnešní doba vyžaduje takové věci, jako sorry, ale co je dnes v trendu, se nestačím divit. Přesně tak, boys. Dilda, joha, on to je stejný kokot. Ano. Dilda jsou vynález 21. století. To samý vibrátory. Definitivně nikdy jindy v historii se lidi nesnažili udělat jakýmkoliv způsobem mohli. Včetně zvířat. Což někde platí doteď, že jo? Jojo, kamaráde. To jenom jako prostě jen připomínka, že tohle je reálný. Co to je afrazio? Ale ne. To já doufám, že to nikdy nedokončíš, že to nepůjde hrát. Shelter, díky za stovečku. Se mnou se jedna borka rozešla, protože nejsem Aziat. Rok potom další, protože mám moc velký péro a že jí to moc bolí. O tomhle tom jsem slyšel a proto jsem jako reálně, proto jsem říkal takovej to jako oproti jako těm klasickým stereotypním vtipům, já bez prdele jsem až do předminulého roku jsem neznal jedinýho kluka, který by měl problém s partnerkou, nebo respektive neznal jsem jedinou holku, která by fakticky narazila na kluka, který má tak malý péro, že to dělá reálně fyzický problém v sexuálním životě, ale znal jsem dva kluky, kde jejich partnerka prostě mezi nima takovej jako rozdíl i vejškovej, že vlastně jí bylo nepříjemný, jak velký má péro, v případě, že ho prostě zaráží komplet. A byla radši jako prostě jo, nefak jako ty vole. To jsem byl já s tím mikropérem. That was me. That's me. Děkuju ti. Voděodolný vibrátor je super, že ho můžeš dávat i do myčky. Ty vole, to není to, co mě napadlo. Já bych se prostě udělal ve vaně. Hele, víš, jakoby... Já si myslím, že to je docela dobře vybalancovaný. Jakože, jako peče na čempiona v lolku. Hele, holky mají výhodu. Tak, holky mají nevýhodu, mít vagínu je na píču. Opravdu je, protože ty vole, máš krvácení, máš všechno tady z toho. Bůh tě prostě strestal za to, že jsi připravená na to porodit dítě. Ale, my jsme to vyrovnali a máte takové hrače, který jsou tak cool, že můžete mít vyloženě Tool koncert. Takže víš, jakože aspoň nějakým způsobem se to vyrovnalo. Omyvatelný vibrátory jsou super, dokud ho tvoje holka nevyvařuje ve hrnci na špagety. Je to Salieri, vítám vás. Čeho se líbí, že jako prostě máš tyhle dva vztahové extrémy. Borku, která neřekne frajerovi, jak chce, aby jí lízal, protože se stydí, versus Borku, co si vyvaří vibrátor v hrnci na špagety. Komunikace je kouzelná.